No, a tak jsem začala jezdit po Keltech. A přišlo velké prozření, že to zase je daleko složitější. V podstatě mnohem navázali na dobu bronzovou. Opravdu mnohem. To znamená, máme tady třeba hradiště Švédské šance u Prahy u Dobříše, obrovský čtvercový areál, kde v podstatě se zase dělali hromadné oběti. Oni už nezabíjeli jako svoje lidi, zabíjeli se zajatci. Byli to bojovníci Keltové, byli velcí a drsní bojovníci. Především, to je potřeba vědět, když se mluvíme o mužích, o Keltech, je to především velmi tvrdý bojovník, nemilosrdný. A už tam byl kult hlav, uřezávaných hlav, takže prostě pokud někoho porazili, byli na to patřičně pyšní, uřízli mu hlavu a doma si ji vystavili. Jo, měli je pak v truhle. Tak. To je zase dobrý vědět, když se bavíme jako o Keltech. A vlastně Keltové, co bylo tam zajímavé u těch Keltů, viděla jsem nějakého náčelníka s takovou jako opeřenou čelenkou. Velmi mě to překvapilo, to jsem jako nečekala, to bych čekala někde v Americe. A jako v bederní roušce, snědýho opáleného, což když se bavíme o Keltech, tak velmi často vidím snědý, tmavovlasí lidi. A takový jako ta mužská síla tam je hodně, hodně přítomná u nich. A cítím vždycky, že jsou jako velmi chytří, ctižádostiví. A v podstatě jako podobné prvky mám pocit, že se vlastně, že jsme jejich potomci, ale jako by spíš západní svět je jejich potomky. Takže v podstatě, když se zaměřím jako Francie, Německo, Anglie, tak v podstatě to samé bych mohla říct, že cítím i tam, i z nich. Ale jako v dobrém, prostě chytrost, ctižádost. Jo, ty věci měli promyšlené, věděli, za čím jdou a proč to dělají. Dobře organizovali věci. Takže velmi schopní lidé. Ale my Slované, zase my jsme tady namíchaný, jo, ale přece jenom ta slovanská linka, když přejdu hranice, tak je to cítit, že jsme v jiných energiích než Keltové. Takže opravdu tady došlo k nějakému pak předělu a byť je to teda namíchaný, tak ale jsme trošku zase posunutí jinam. No ale když se vrátím zpátky k těm Keltům, tak vlastně Keltové, jak jsem říkala minule, byli vyznavači Velké matky, takže opravdu na největším hradišti na závěsti prostě byla Akropole přímo pro Velkou matku. Byl tam asi nějaký kult knížek, který udržoval pro ní věčný oheň. Určitě Keltové byli ti lidé, kteří si byli vědomi posvátnosti krajiny, posvátnosti kopců a míst na nich, takže to jsou právě ti, kteří pak nacházíme, že se chodili klanět posvátným místům, nebo že je drželi ve velké úctě, tak jako prostě byli si toho dobře vědomi a třeba i obehnávali to posvátné místo kamennou zítkou. Takže mnoho těch zídek, zase nejsou jediný, ale mnoho těch zídek pak, když pak člověk přijde na ty posvátné místa, tak vlastně patří Keltům, právě Keltům. Hodně si lidé myslí, že vlastně stavěli i ty menhiry, že to je všechno jejich záležitost tady v Čechách. No tak paradoxně vůbec, anebo minimálně, ale spíš to bylo jako udržování něčeho zděděného, něčeho, co našli a čeho si byli dobře vědomi. Takže spíš tu síť jako udržovali a maximálně by třeba doplnil nějaký jeden malý, ale nebyli to hlavní stavitelé menhirů. No. Kdo se dá byl hlavní stavitel? No. A to je právě to, co se nám tady najednou komplikuje do té oficiální verze historie. A pro mě je složitý o tom mluvit, protože si uvědomuju, že třeba tohle ještě jsme nějak zachytili v hodinách jako dějepisu. Máme to s čím spojit.
Ale pak člověk přichází na místa a vidí tam obrazy, který ví, že o tomhle ty lidé vůbec netuší. Že to je část historie, která je pro nás naprosto jako pro většinu nezmapovaná a neznámá. A pro mě je pak jako těžký o tom mluvit, když nechci být za blázna. Takže pak třeba i jako o tom moc nemluvím, nebo to tak jako zkouším opatrně, jaká bude odezva, když tohle to řeknu. A když je dobrá, tak postupně se jako osměluju. A nebo pak si naopak řeknu, hele, stojí to za to, protože je to důležitý. Běž do toho. Takže to pak i tak řeknu, no. Určitě jsi to komunikoval i s panem Cílkem, viď? Jako jo, a zrovna pan Cílek je v tomhle takovej na některé věci ještě opatrný. Mm-hmm. Taky je ale hodně vidět a je to vědec. Samozřejmě. Takže on si musí dávat velký pozor na to, co říká do veřejného prostoru. Rozhodně. A nemůže to být moc mimo oficiální vědu. Ale je zas hezký, že je tomu aspoň nakloněný. Třeba byl to právě pan Cíle, který řekl, když jsem mu vyprávěla o tom, co načítá, tak říkal, sepište to, nakreslete to. A to vlastně byl takový první impuls jako podpory, že se nemusím bát o tom mluvit veřejně. Či když už pan Cílek mi řekne, sepište to, tak to nemůže být pro lidi tak těžko stravitelný. Každopádně my si to rádi poslechneme. Jo. Já to navážu, jak jsem skončila na těch švédských šancích, jak tam obětovali ty tisíce. A proč se tomu říkají švédské šance? Protože tam prošla další kus historie později. Mm-hmm. Jo, tam zase to místo si přitahuje pak podobné události. Tam se mm-hmm. nějaká bitva, nevím teď, ale přesně už. Těch míst je hodně, co jsem objela, už se mi to slívá. Ale to, co jsem tam přímo viděla, ten obřad, jo, toho obětování. Vzali prvního zajace, řekla bych, že i nějakého důležitého, třeba vůdce té protistrany. A teď ten náčelník mu uřízl hlavu, chytil jí takhle za ty vlasy a vlastně se obrátil ke slunci a oslovil ho jako bůh luk, což je důležitý. A tohle je oběť pro tebe. Velmi zajímavé bylo, že vlastně měl přímé spojení se sluncem, tak jako ho mám já. Jo? I tenhle ten náčelník vlastně. A to je i to co další, co právě nacházím u těch Keltů, že oni měli stejné spojení jako velmi silné na krajinu. Že oni to vnímali, cítili energie daleko lépe než my. A prvotní Slované taky. Jo? Já bych řekla ještě do středověku. Jsme cítili různé bytosti v krajině a byli jsme s ní daleko víc prorostlí, než jsme teď. No. A pak to tělo, to zbylé tělo vlastně rozštvrtili na 4 kusy. Zřejmě to hrálo prostě na 4 světové strany. To proto to bylo důležitý. A proto asi i bylo čtvercový to obětiště samotné. A teď, aby to zase neznělo, jako že Keltové teda jako násilníci, jo, protože já jsem to vlastně vůbec neřekla. Máme tady skupinu druidů a to byly nositelé světla jako v době Keltů. Jo, a to máme obrovský posun od těch šamanů, kteří se si říkali jako podivný bytosti, schopný i vlastně do čeho zlého, tak najednou se nám tady objevuje ke konci Keltů skupina druidů, kteří vlastně ještě to, co mají normálně schopnost, ty obyčejní Keltové dokážou vlastně ještě znásobit a už jsou vlastně velmi duchovně vyspělí a velmi vědomí při práci jako v krajině a dokážou opravdu mnohé. Já jsem se s druidy setkala na spoustě místech jakoby s astrály druidů. To znamená, že po smrti ta jejich duše byť třeba jen částečně, část mohla odejít, znova se inkarnovat, ale část tam prostě zůstává na tom jejich oblíbeném místě. Takže je možné tam jako přijít a popovídat si s ním. Já s tím úplně dobrou zkušenost nemám, protože jsem žena a pak tam dochází jako k věcem, který je jako doporučuji to spíš mužům, kteří na sobě duchovně pracují, ty si s nima fakt pokecaj. Jo, se to zvrhávám nějaký nadbíhání a tak dále. Takže a zase jako byli to nositelé světla, ale pořád to byli muži. Byli to pořád obyčejní muži něčem, takže
určitě mohli dělat úžasné rozhodnutí a určitě taky někdy mohli udělat chybné rozhodnutí během svého života. Tak jen, aby jsme si je nestavili úplně na piedestál, pořád je potřeba myslet na to, že byli i chybující a určitě mohli někdy dělat fakt špatné rozhodnutí. Ale to, co nacházím tady v Čechách, v krajině, jakoby, co se týká posvátných míst Keltů, mimo teda ty oběti, tak to zase jako jsou nádherné záležitosti. Třeba jsem našla další kruh, právě zase v Kokořínsku, kde prostě oni tančili, udělali si tam přímo i místo, odkud vyvírala energie a ten kruh jako napojovala, takže nemuseli ho ani obejít, měl to jenom palisádu. A tam tančili až do rána a vyživovali energii oheň. Zase dost podobně to vypadalo jako u těch rondelů, stavitelů rondelů. A co jsem pak zjistila, tak vlastně takhle to vypadá ve všech domorodých kulturách po celém světě. Mm-hmm. Takže je to nějaká matrice, na kterou my se napojujeme univerzálně. Nějaký univerzální pohyb a heja, ha, heja, ha, heja, ha, heja, ha. A přitom ha vlastně vyživovali ten oheň uprostřed a vytvářeli posvátný oheň, který vlastně měl úplně bílý energie. A ten oheň zase už dokázal pálit všechno negativní. Už dokázal i propojovat, už prostě se mohla skrz něj dělat nějaká magie. My víme o takovémhle ohni, když zase odbočím, odbočka odboček, já se omlouvám, ale prostě je to složitý. Třeba na Petříně máme dochovaný posvátný oheň. Víme o tom, že vlastně byly pak až s raným křesťanstvím snahy ho jako udusit, což je teda podle mě zrovna škoda, protože právě v tomhletom ohni se měly zjevovat obličeje předků. A máme o tom několik zápisů v kronikách, že ho uhasili a zase znova ho zapálili a zase znova se tam objevily ty obličeje předků. A já jsem ho byla načítat. Dneska je na něm postavený kostel svatého Vavřince, aby už ho nemohl někdo znova zapálit. Ale přímo vlastně v tom kruhu tý zdi, ona jako kruhovitá ta kaple, nebo ten kostel, tak přímo na tom místě vlastně stál ten zapálený oheň a měl obrovskou sílu a bílý světlo a myslím si, že právě tam člověk dokázal nejenom hovořit skrz něj s těmi předky, ale no prostě už tam zase docházelo k nějaký prostě výměně energii, k nějaký očistě vnitřní a vlastně to byla moc hezká záležitost. Ale zrovna tohle patřilo teda v době křesťanství, tak trošku bylo odsunuto a ale zase mi už dneska si myslím, tehdy to asi jinak nešlo. Já v něčem to chápu, protože jsem pak mohla načítat další věci, které opravdu úplně košer nebyly. Takže už se zase na to dívám dneska z jiného pohledu, než jako dřív. Jo, ty zlí křesťani všechno těm pohánům zničili. Už vím, že to bylo daleko složitější a že bylo hodně ty černé magie. Jo? Ale zrovna v případě posvátných ohňů si tady klidně troufnu říct, že to je něco, co bychom mohli zase znova zpátky obnovit a vytvářet posvátný ohně, který nás vlastně očišťují. V podstatě na noc ohňů, na Beltane, tomu říkáme čarodějnice, bohužel, pořád ještě pálení čarodějnic, tak zrovna to je ta noc na to přímo určená, kde může docházet k velký, krásný očistě a už se to určitě děje v rámci spousty oslav po Čechách. Mm-hmm. No, ale my jsme se chtěli vrátit k tomu, no, k těm menhirům. No, ale jsme se chtěli, kdo je vlastně stavěl? Stavěl ty menhiry. Ano. Ale je to nesmírně všechno zajímat, že no, já tady jenom tajím, dej. Ano, to je, ty mami, teď krásně to dokážeš popsat a provádíš nás tady neuvěřitelně zajímavými věcmi, tak. Děkuju. No, tak teď otevřem ten velký balík. Který jestli se ti chce teda samozřejmě. Já to miluju. Mm-hmm. Já to miluju. My jsme si tady minule povídali o jedné skupině, já už se k ní teď tolik vracet nebudu, ale to jen, aby jsme věděli, jo, že stavitele menhirů máme tady tři skupiny v Čechách a v podstatě ani jedna nepatří nám lidem, jako co se týká stavění menhirů. Máme tady skupinu bohů, který právě dělali ty kounovské řady a celou tu oblast, která je kolem dokola nich, zase jako k Praze, vlastně jejich menhir, takový jeden z těch posledních úvozovkách, poslední, co jsem našla nejdál, tak je vlastně na Vyšehradě.
tak tam je dneska dochovaný ještě pořád jejich menhir. Tak prostě je to celá takhle jako síť paprskovitá, krásně provázaná těma liniema, jak rozváděli tu energii do krajiny. A pak tady máme další skupinu, tu teď jenom naťuknu, aby jsme neodbočovali. To byly bytosti, které přiletěly odkudsi z vesmíru. Já je hrozně těžko načítám, takže to přenechám někomu fundovanějšímu. Jenom můžu říct, že vlastně oni měli svoje posvátná místa, místa, kde působili, a svoje menhiry v oblasti kolem Šumavy a jižních Čech. A takže menhiry na Javorníku, nádherný, jich tam prostě desítky, tak to je jejich záležitost. Na začátku byly 3metrový, postupně se snižovaly, čím další dobu tady byly, a v podstatě s náma splynuli pak už. Jo? A někteří lidi tady, obyvatelé Čech, mají jejich genom a určitě tam k ním budou mít blízko. Já to nemám, takže mě tam je tak trošku nepřístupno, ale byly mi ty místa aspoň ukázány. Ale to bychom teď odbočili klidně, pak ke konci si můžeme říct, jaký místa tam po nich zůstaly. A protože to je zase neuvěřitelná záležitost. Ale teď se dostaneme k té třetí skupině, která je zase pro mě naopak ta srdeční, protože s těma spojená jsem a o nich se právě neví. A přitom nám tady zanechali pozměněnou celou krajinu kolem Sedlčan. V podstatě to jde až dolů k Táboru a někde obrataň, tuším, že je asi jako nejvýchodnější konec. A pak se nám to táhne na druhou stranu přes Vltavu k Blatný. Takže tady někde Maková hora, Blatná, takovýhle pás pod Prahou je oblast, kde vlastně ji obývali. A to jsou lid bohyně Danu, neboli Dananové, a neboli ještě jako v angličtině, protože my je hlavně známe z keltských pájí a pověstí, který se podařilo zapsat v Anglii. Tak tam je nazvali Tuatha De Danann, lid bohyně Danu. A v té Anglii jsou známější, jo, pro nás, ale zároveň i oni ví, že vlastně o nich nic moc neví. Jo, tak je to takový paradox, že ani tam člověk, když třeba začne hledat na internetu, tak se vlastně o nich nic moc nedočte, protože oficiálně v podstatě asi neexistovali, bych řekla, pro vědu. Ale máme je právě jako dochovaný z těch keltských pověstí. Bůh Luk, který mu tak tomu slunci obětoval, ten náš kelt, náčelník, tu hlavu, tak Bůh Luk byl jejím nejvyšším božstvem, ale vlastně tehdy to byl člověk. Máme o něm celou pověst, krásně dochovanou, jak vlastně zvládl 12 nebo 9 řemesel, byl v podstatě, bych ho přirovnala něco jako Leonardo da Vinci v jejich době, v podstatě vše uměl a byl úžasný jako bojovník a vlastně tím svým životem hrdiným se vlastně dostal až na úroveň jako největšího hrdiny jejich, dá se říct. A později už ho stotožnili s Bohem Slunce a ty Keltové ho právě převzali jako Boha Slunce. No a teď zpátky o tom, o kom vlastně mluvím, jo? Lid bohyně Danu. Aby jsme to dobře pochopili, protože my je tady v krajině pořád máme. Tak to jsou bytosti, které byly lidi a nebyly. Mají trošku jinou vývojovou fázi než lidé, ale ani to nejsou bozy. V podstatě se nám něčem rovnocený jako lidem, ale jsou to elfové. Jsou to přírodní bytosti, jsou víc přírodní, nejsou to potomci plejáďanů. Mají prostě fakt svoji vlastní větev. Ale nám lidem jsou vlastně nesmírně podobní. Já myslím, že kdo viděl Tolkiena Pán prstenů a viděl tam jako souboj lidí s pomocí elfů, že jo, proti temnu, tak zhruba tuší, že ty elfové vlastně jsou nesmírně lidem podobní, ale v něčem se trošku liší. A liší se právě v té schopnosti napojení na přírodu, práci se živly. Každý si vzpomene, jak tam ta Arwen dokázala zaříkat tu řeku, až se proměnila v ty koně a spláchla toho nepřítele. Dokázali vlastně uzdravovat. A byli dlouhověcí, v podstatě mohli být i věční.
Což my ale můžeme taky, jenom nám to nikdo neřek. To je jenom nahraný program, ale duše je věčná. Stačí to přenastavit. Ale to je těžko, protože to je moc silný program. A tak to chvilku potrvá ještě. Ale tyhle ti elfové Dananové, já jsem je poprvé, no u mě to bylo takové jako oťukávání. Já jsem přijala nejdřív jenom, zase pan Cílek ve své knize zmínil, moc se mi líbil kámen u Kosovy hory, nebo na Kosově hoře. Říká se mu soudný kámen, teď je tam kolem něj celá jako pověst zajímavá. A já jsem si říkala, jo, tak já se tam zajedu podívat, no. A přišla jsem do toho lesa a už ten les byl, byla tam hadí studánka, vyschla. A celý ten les byl takový opravdu, jak kdybych vešla do pohádky, ale přítomná. Hmm. Já jsem tam cítila, že nade mnou je něco, co mi chce hodit šišku na hlavu. Hrozně jako s potěuchlou radostí. Zároveň jsem cítila, že jsou tam jako nějaké bytosti, které mě sledují ze všech stran a to místo hlídají. Mm-hmm. A mě si tak jako odťukávají, že neví zatím, co se mnou. Viděla jsem, že jsou tam bludný kořeny, že něco jako mě chce, jo? Nebo ty druhý to strhává úplně jinou cestou, aby k tomu soudnímu kameni ani nedošli. A úplně cítíte takovou magičnost v tom lese. Jo? Zase tohle je něco, s čím jsem se pak setkala na dalších místech. A teď už vím, že právě to jsou ty Dananové. Ale abych neskákala, aby jsme to dobře pochopili. Dananové tady žili ve svém čase, přetvářili si krajinu, nádherně s ní pracovali, stavili ty menhiry. Mají specifickou energii ty menhiry. Jsou velmi jemní, tak jako byly jemní Dananové. Velmi citliví. A je zajímavý, že když jsem se na ně ptala, tak jsem viděla, že ani moc jako nestavěli obydlí. Oni zase byli tak jako trošku úplně mimo takový ty naše matérie, potřeby, měli to prostě jinak. Tak já vůbec nevím, jak to dělají v dešti, jestli se někdo schovali, nebo na ně nepršelo, já to nevím. Že byli ve skále, že jo? Ne. Prostě fakt to měli, byli asi jemně hmotnější, ne, úplně tomu nerozumím. Ale neviděla jsem je, fakt našla jsem jejich hradiště, to je zajímavé, měli opevněné hradiště. Do dneška je tam nacházíme. Ale neviděla jsem tam, že by tam v té jejich časové vrstě stál jediný dům. Ale přitom jsem je tam všude viděla chodit. Ženy měly dlouhý šaty, krásný, barevný. Viděla jsem i místo, kde ty látky tkaly. To bylo jako pod přístřeškem. Jo. Takže zajímavý, že jako tohle tam jako fungovalo. Ale myslím si, že ani nejedli, že nepotřebovali nic moc pěstovat. To tam jako nebylo. To, co se nám po nich doteďka dochovalo, a zase teď trošku skáču od toho soudného kamene, tak možná se k němu vrátím. Soudný kámen je místo, kde oni právě jak pracovali s těmi menhiry, tak si našli kámen, pod něj umístili krystal do země a na vrchu vznikla časem kamenná mísa. Což je zajímavý, já jsem ho pak rozkrývala, zajímavý fenomén, jak vznikají kamenné mísy. Jo, zase věda si s tím do dneška neví rady, protože je to určitě přirozenýho původu, vymlela to voda, ale zároveň nikdo nechápe, proč někde ta kamenná mísa je a někde ne. A jak to, že jsou ty kamenné mísy hlavně na posvátných místech. Jo? No nicméně, prostě vraťme se zpátky k tomu kameni. Tam prostě je přirozeně vždycky voda v té místě, pokud to by muselo být velký vedro. A já jsem si na ně vlastně sedla na ten kámen, vysoko vylezla. Tam jsem se jako naklonila teda nad tu misku, co se bude dít. No a začala jako z té země se úplně prošťouchat. Takový kanál energie začal mnou jako prostupovat úplně jako vysoko do korunní čakry. Tam to úplně jako brnělo. A já jsem koukala do té vody, tak já jsem úplně věděla jako aha, oni vlastně viděli, na té vodě se jim promítalo jako děje budoucí. A proto byl to vlastně jako věštebný kámen. A ten krystál dole právě pomáhal ty schopnosti zesilovat. A věděla jsem, že kdybych tam seděla aspoň třeba týden, bych by možná co viděla, jo. Ale prostě tehdy v té době jsem fakt měla tu hlavu ještě tak zasekanou, že opravdu bych tam seděla týden, no, než by něco přišlo. Teď si myslím, že už by to třeba bylo lepší.
Ale bylo to jako první setkání zase. Pak jsem našla další místa, kde takhle právě oni četli, věštili budoucnost. Ještě dodám, velmi zajímavý je, že právě tenhle kámen na té Kosově hoře si pak vyhlídli nacisti, kteří měli okolo tábor, a právě se ho pokusili odstřelit. Fakt? Ano, pokoušeli se ho zničit. Pokoušeli se zničit spoustu posvátných míst a tenhle taky jim stál za to. A je zajímavý, že se jim to plně nepodařilo, že odstřelili jenom zadní kostí skály, ale tahle ta část zůstala neporušena. A něco je zřejmě muselo z toho místa dostat pryč, protože už tam dál nepokračovali. Takže nám zůstal do dneška neporušený. Jsem za to moc ráda. Druhej u Veletína, tuším, a to je takový středobod té oblasti jejich danánský, tak ten tam je taky do dneška a ten takový štěstí neměl, protože ten si zase naopak vyhmátli Keltové, právě protože oni dobře věděli. Takže tam si k němu začali chodit a přetvořili si ho na obětní kámen. Takže tam už na tom kameni je krev a už je vidět, že tam někoho podřízli a už mu tu energii vlastně tím vzali. Dalo by se to obnovit asi. Ale už to mi jako zničili. No, ale zpět k těm Dananům. Oni vlastně tady žili. Je krásný vidět ten rukopis po celé krajině. Díky tomu vlastně já dobře zjišťuju, kam až to ta oblast vedla. Protože to zase, tak poznáte, že to nejsou lidé, protože oni tak milovali krajinu, že jim stálo za to všechny cesty olemovat plochými, velkými kameny. Mm-hmm. Takže celou oblastí Sedlčanska projíždíte. Tam, kde prostě žili, měli, a mezi těmi jejich vesničkami, osadami a posvátnými místy nacházíte opravdu krásně lemovaný z obou strán, takový jako na plocho položený kameny. To muselo dát neskutečný práce a ať mi nikdo netvrdí, že to udělali lidi a že se domluvili na 100 kilometrech všichni a udělali úplně jednotný, uniformní prostě lemovaný cestičky. A stejně tak si takhle volemovali i ty posvátné kopce. Takže kolem dokola máte krásně takhle ze spoda vyskládaný prostě kopce, které pro ně byly důležitý. Těch kopců je takhle hodně olemovaných, protože oni fakt jako si v podstatě vytvářeli posvátné místo skoro z každého kopce. Oni tam jako... No to jsou prostě neskutečné záležitosti, co já tam nacházím a úplně mě to jako dojímá. Takovej největší středobod duchovní pro mě je vlastně Husova kazatelna. A je to takový paradox, že prostě tam oni měli až jako kámen ve tvaru srdce, kam se chodili hromadně léčit. Mají tam i křesílko, kde seděla ta žena, jejich jako matka kmene, za tou se mohli jít poradit. Oni to měli trochu jinak než my lidé. Oni měli ty vůdce a ty stařešiny jako k tomu, abych se s nimi poradili. Jako ty moudrý. Tam nebyla žádná klasická hierarchie. Oni měli všechno, co potřebovali. Tam šlo o tu moudrost. No a pak měli ty v těch pověstích se nazývají Dagdové, tak já ten název ráda používám, Dagda, jako to byl jejich nejznámější náčelník, takový stařešina. Tak tihleti Dagdové, stařešinové, ty tam zase mají v kameni takový jako pěkně udělaný sedátko, vyhloubený, těch jsem našla zase spoustu v celé oblasti. A tam on seděl takhle jako rostl a teď k němu takhle přicházeli jeden za druhým a on jim odpovídal moudře. A zároveň je velmi zajímavé, že ten pod tím kamenem je zase ukotvený nějaký, zase něco, co vlastně mu ještě zvyšuje jeho schopnosti. Něco takového tam prostě bude, že je to místo prošťouchlý, takže kdokoliv se tam sedne, tak vlastně je tak trošku pomoženo, aby opravdu odpovídal moudře. Jsou mu ty jeho schopnosti a hledy jsou mu násobeny, nádherný. A, no a pak je zajímavý zase, jo, jak vlastně to, jak ta historie se nezastaví. Tak pak nám přichází na tuhletu Husovu kazatelnu, o který vám tady teď mluvím, tam těch kamenů je hrozně moc. Ale je tam zároveň i takový vyklan. To bylo místo, kde vlastně se na něj vylezlo, to je obrovitánský kámen, na který si můžete stoupnout, takhle ve tvaru mísy. A tam vlastně oni, když se jako tam chodili i harmonizovat a léčit, tak vlastně na něm se končilo. Tam oni se stoupli, takhle se k tomu nebi a teď ta energie všech těch kamenů se jako znásobila, pěkně jima projela a propojilo je to asi s nebem. No tak přesně na tenhle ten výklad nám pak stoupil mistr Jan Hus,
Proto je to husová kazatelna. Ale v době, kdy už byl ve vyhnanství a hrozně se zatvrdil, a paradoxně nám pan mistr Jan Hus nám zničil energeticky tento krásný Liklan. Protože tam já už jsem cítila, tam on jako takhle kázal, ale s obrovskou tvrdostí. On byl hrozně naštvaný a už byl takový jako v té době nemilosrdný. Prostě běžte a nechci říkat sekejte hlavy, ale v podstatě i ta intenzita a tvrdostí husitské revoluce vlastně vzešla i od něj. Jo, samozřejmě je to člověk, ale který mu vzali postavení, vzali všechno, co měl rád, vyhnali ho z Prahy. Živořil někde, tak živořil ne, ale prostě na Kozím hrádku přežíval ten malinkatý hrádeček. Nic tam a věděl, že jako končí v podstatě. Jo. Takže on se fakt jako zatvrdil, já mu to nemám za zlý. Bylo líto toho Vyklanu, takže ten Vyklan jsem pak jako tam jsem to rozpustil. Ten za to nemohl. No. A pak jsme i léčili to srdce, ten kámen ve tvaru srdce, kam oni mu chodili jako svěřovat svoje jako milostný trápení třeba, jo. Nebo takový jako ten svůj milostný život s ním chodili probírat s tím nádherným kamenem. Zase nelze přehlídnout tam na té husově kazatelně. A potom, co skončilo vlastně tenhleto období těch dananů, tak on pukl úplně tou bolestí, tou obrovskou bolestí. A pukl. Takže to jsme pak taky se pokoušeli nějak tam se skupinou lidí, co tam tehdy se mnou přijeli, tak jsme se to pokoušeli nějak uzdravit to místo a vyléčit. Zase, to je tak nádherné místo, to je potřeba vidět a je to hrozná škoda. Já bych si celkově přála, aby to Sedlčansko si mohlo rozpomenout na to, co tam mají. Tam dneska je to v podstatě vybydlená, tvrdá oblast plná kamení. A já, když tam jedu, mě se tam i hrozně těžko pohybuje, protože oni po skončení svojí éry, čemu se ještě dostanu, to celé energeticky uzavřeli. S nějakou jako obrovským pocitem jako marnosti, žalu a tak dále. Nechtěli, aby se to dostalo do rukou nepřítele, ale věděli, že se tak stane. To znamená, že to celé energeticky uzavřeli. A v podstatě my dneska tam chodíme po mrtvé zemi. A je to hrozný to cítit a stačí přejet jenom opravdu mimo tu oblast a najednou se jako kdyby zase nadechnete a máte pocit, jo, teď jsem spojený se zemí a tak jako svoboda a přejedete tam a zase taková tíha, taková mrtvolnost pod nohama, nehostinnost. Jo, i tvrdí lidi se tam stěhují, teď se nechci nikoho dotknout, ale v podstatě jako ty krajiny fakt každý rezonujeme s něčím. Přesně tak. Není to náhoda, že jsme v té oblasti, ve které jsme. Proč oni skončili? Co se stalo tenkrát? No, zajímavé, že vlastně s tím je propojený i příběh mojí duše. Jo? Že vlastně mi to bylo ukázáno a díky tomu jsem pochopila i já něco jako ze svých příběhů. A tam se stalo to, že nám vlastně přichází do Čech, přichází nám do Čech, nějaký, jako kdyby zase cizorodý skupiny. A teď mě mrzí, já nedokážu ty danany, o kterých se bavíme, časově zařadit. Jestli byli už tady v Čechách přítomní ještě z lovců sběračů a vůbec se třeba nekontaktovali. Nebo je to doba před potopou světa. Já to nedokážu bohužel zařadit. Já jenom vím, že v podstatě v době, kdy si tady žili v míru, v lásce, tak přichází takový zase černý skupiny. Přichází nejvíc z jihu, protože tam nacházím nejvíc menhirů, který vytváří jakousi energetickou zeď. Takže oni si byli vědomi toho, že prostě přichází někdo, kdo jim činá tím, přichází jako blíž těm jejich domovům. A takže se ho fakt snažili těmi prostředky, kterými vládli, nějak zastavit, aby blíž nešel. A postupně vidíte, jak tu hradbu staví blíž a blíž. Jo. Nejdřív to byly menhiry u Hajan, kde máte prostě 9 obrovitánských menhirů vedle sebe, takhle přesně jako k tomu Rakousku obrácených a opět cítíte ten světelný štít, jako neprojdeš. No a pak už vlastně jsou skoro třeba 10 kilometrů před tím jejich hradištěm, kde to bylo takový to srdce. Nejdůležitější byť těch hradí samozřejmě bylo více do celé oblasti. No a
A přichází nám, já jsem je viděla fakt, jako kdybych, můžu říct slovo barbaři. Barbaři, taková temná skupina, vůbec duchovně nikterák na výši, abych říkala, tam vůbec duchovno ani nebylo. Muži válečníci, bojovníci, fakt jako nemilosrdní. A v podstatě přicházeli jako všechno zabrat a zničit. Ale jakoby ve smyslu, že pro ně to, co vybudovali ty Dananové, nemělo žádnou hodnotu. Pro ně to byly jenom cesty a posvátné místa, kterým nerozuměli. Ale byla to půda. Takže v podstatě došlo k nějaký obrovský bitvě, kterou je tam dneska, kde si vzpomenu, ten název je právě s tou smrtí spojený, že se tam do dneška, a teď se nevybavím. No je tam prostě vesnice pojmenovaná po smrti nebo po Lebce nebo něco takového. A tam právě je na konci té vesnice postavený obrovský dřevěný kříž. Pak je tam ještě jeden hnedka přes silnici. Člověk si říká, co to tady dělá, ještě v takovýhle vesnici s takovým zvláštním názvem. No ale právě přímo před tím křížem, takhle jako v postráně dolů, je to bitevní pole. A protože vlastně hned 2 kilometry od té vesnice bylo to už to jejich hradiště. A já jsem vlastně viděla, že kdybych to řekla, já to možná řeknu ještě jinak, jo. Tam došlo k tomu, že oni věděli, že se blíží a že jejich věk tady končí v Čechách. Hmm. Věděli to. A já jsem tam tehdy taky byla a vím, že jako právě říkali, pojď, odcházíme. A v Pánovi prstenu je to jako, že odplouvají do šedých přístavů. A ve skutečnosti to bylo složitější. Jedna část se rozhodla vejít do kopců, takže to jsou ty kopce po celé Evropě, kterým se říká Sidhe, Vílí kopce nebo Elfí kopce. My u nás v Čechách jich máme asi 10. Nejznámější je Blaník, takže rytíři v Blaníku. To jsou ty bojovníci, kteří se rozhodli odejít a schovali si, udělali si časoprostorovou bublinu v Blaníku. Další skupina žen a dětí jsem našla na Oškobrhu. No, můj milovaný kopec. Ano, neskutečně. Že? Hrozná síla teda. Obrovské. Ano, takže tam jsou ženy a děti a pár jedinců mužských, který mají spíš ženské energie. Tak ty jsou se tam. Ale ty jsou tam, ty rytíři v Blaníku spí, kdežto tady v tom Oškobrhu jsou v takovém věčném bytí. Ve světle. No, já nevím, jestli říct, žije, nežije, protože tím, že je to, jsou hrozně vysoké vibrace, ale zároveň přesně. Oni jsou ve věčném bytí, jo, tam není potřeba pohybu. To je člověk už prostě tak spojením, jen prochází jenom obrovský vysoký vibrace a už jenom jste. Nic víc už není potřeba. No, a co je hezký, tak nacházím po celých Čechách, ale opravdu po celých, což je zajímavé, že to fakt není jen ta oblast, kde žili, ale rozlezli se všude. Tak je hodně jich je ukrytých ve stromech. Takže to jsou všechny ty pohádky, co se nám dochovaly o vílách ukrytých ve stromech, jak ten strom porazí a vyjde z něj víla a umře. Tak to jsou prostě mladé dívky, které prostě přešly. A zase nejsou to jenom dívky, jsou tam i mladí muži, i starý muži jsem našla. A zase si nachází vždycky nějakou oblast, kde není moc lidí, kde to zůstalo čistá, neporušená příroda, tak tam ta duše toho Danana vešla a do dneška tam vlastně je zase ve stavu nějaký jako věčného bytí. Vešli do skal a do jezer, do vod. Takže třeba jezerní královna z Artušový legendy, která mu má podat Excalibur, se vsadila, že to je právě zase prostě danonská královna. Prostě si jenom udělali časoprostorovou ve vodě a normálně tam dále existují. Takže prostě tady ve skutečnosti Čechy jsou pořád jemi obývaný, jenom to lidé neví, ale Keltové to věděli. A to je právě ta odbočka od těch Keltů, že Keltové si byli vědomi toho, že Dananové tady dříve žili, znali jejich posvátné místa, věděli, jak si je zítkou obehnávají, proto zřejmě na to navázali, znali ty jejich menhiry. A vlastně třeba na ten Blaník jsem viděla, že skoro se báli i vystoupit. Že oni k Blaníku vlastně chodili na malý Blaník a tam odsaď se vztahovali, jo, a tam s nima komunikovali, ale
ale pro ně to bylo jak posvátné místo. A já, když jsem poprvé přišla na Blaník, už jako teď vědomě, tak zrovna ty rytíři nespali, jindy spí, ale tohle zrovna asi věděli, že přijdu. A já jsem dostala takový sprdunk od nich, jako co tam lezeme. Já byl zajímavý, že zrovna mě nadávají, co tam jako lezeme. Jak si to dovolujeme takhle znesvěcovat posvátné místo jejich. A já to chápu tou jejich optikou. Oni byli s takovou úctou se chovali k těm posvátným místům, s takovou péčí a láskou. A my si tam teď chodíme prostě na rozhlednu a pro párek a pro pivo. A tak si hlásila, já jdu v míru a klidu, že? Já jsem paše. Oni mi pak ukázali ještě ten vchod do té veřejové skály a tam už mě teda trošku ukázali právě, kdo jsou. A tam vlastně to bylo moje první setkání jako vědomí z Danany, kdy jsem si dokázala spojit konečně soudný kámen u Kosovy hory a Sedlčansko a ty obrazy, co jsem tam viděla a právě tyhle rytíře v Blaníku a už mi to celé došlo. A už jsem začala hledat informace, že jsou to teda ty Dananové. No a tak mi ukázali ten vchod, tam je vlastně do dneška pověst, že ta veřejová skála, že má být vchodem do toho kopce. A opravdu je, ale je to energetický vchod. Těhle těch vchodů máme po Čechách spoustu, i v různých jako skalách a podzemí, ale jsou to energetický vchody. To znamená, že tam ta energie, tak jako stůl je třeba tvrdý, ale když se na tu skálu nacítíte, tak ona je třeba jako tvrdá, stejně jako stůl, ale v jednom místě cítíte, že je úplně jinak hustá energeticky. Mm-hmm. V podstatě už můžete cítit i jako závan. Jo? Je to vítro z druhé strany. V podstatě energeticky je tam vlastně vchod, dá se říct. Mm-hmm. Takže já bych se možná i klanila k tomu, že to vlastně je taková iluze pro nás lidi, přesně, aby jsme tam nalezli. Takže my prostě ten vchod nevidíme, my vidíme skálu, ale někdo jiný prostě tudy může v klidu projít. Zajímavý, máme jeden takovýhle vchod, zase se vrátím k těm nacistům, jo. V hlavě v podzemí máme takovouhle bránu. A nacisti se hrozně snažili prostě jí projít. Takže kopali, odstřelovali skálu, protože chtěli skrz ní projít, protože věděli, že tam je zase nějaký energetický vchod. Nepodařilo se jim to. Máme tam jenom po nich v tom místě prostě díru do zdi, ale jinak nic. Já jsem si tam pak byla jednou sednout, požádala jsem, jestli mě tam nechali na hodinku v polední pauze si tu seď sednout a nechali mě, to bylo hezký. A já jsem si to nečetla. No já snad ani tady nemůžu říct, co jsem tam viděla, jo. To je úplně, to je tak neskutečný, že to už jsem říkala, to nemůžu vůbec nikomu říkat veřejně. Ale s kým podzemí? V Jihlavském podzemí. Mm-hmm. Je to opravdu vchod do jiný dimenze, naprosto nádherný dimenze. Asi takhle to stačí. A vlastně je to hlídaný strážcem. Byl tam pan Stanislav Motol. Samozřejmě. Tam psal, myslím, že i tady s váma o tom mluvil. Ano, že napsal o tom strážci, který ho tam potkal v noci a vyfotil. Ten strážce, já jsem ho tam taky cítila, ten tam je a ten právě to hlídá, ten to neustále obchází a těch bran je vícero tohohle světa, do téhletý bubliny, takže on to hlídá a je velmi tvrdý a nemilosrdný a v podstatě je schopen zabíjet. Prostě tam nemá co kdo dělat do téhletý dutiny, kde jsou vysoké vibrace. To je VIP zóna, jenom pro některý, kteří se budou hodně snažit, ale ostatní tam nemají co dělat. A hlídají to právě fakt drsní hoši a nemážou se, takže nacisté museli jako zase odtáhnout a zase se jim to nepodařilo, no, v tomhle případě. Tak a to jsme teda odbočili zase ještě trošku jinam od té veřejové skály, od těch Dananů. Ještě řeknu zajímavý, proč jim říkáme Dananové, lidbojně Danu. Mm-hmm. To mi došlo na čítání chlístovských menhirů. Kdyby někdo chtěl poznat menhiry, které léčí a nemá to daleko do této oblasti, tak tyhle menhiry byly nově styčeny a je k ním hrozně hezký přístup. V podstatě se dá zaparkovat dole pod kopcem, takže není problém si tam vyjít. Jsou tam tři, pak je tam čtvrtý, ten, ale už není tak výrazný. V podstatě se můžeme bavit o třech hlavních menhirech. Jeden je menší, ten léčí nohy. Pak je tam druhý, středně velký, ten léčí srdeční čakru. A pak je tam největší a ten léčí už hlavu, oblast hlavy a korunní čakry třetího oka. A
A právě já jsem viděla celý ty danany, jak oni tam chodili vlastně v den podzimní rovnodennosti. Takhle se krásně jako každý poléčil těch kamenů, pročistil, očistil. A pak vystoupila takovou jako dneska už neznatelnou cestičkou, ale já jsem úplně se mi tam viděla prostě. A myslím taky, že když lidi budou jako, takže to povede přirozeně. To taková, jak mě ty aboriginci stezky písní. Mm-hmm. Přes poušť, kde žádná cesta nevedla. Ale když se člověk jako zanoří, skliní, tak ucítíte, kudy vede cesta. Jo, to je jako další věc, jenom k tomu práci v krajině. Když to necháte, tak přirozeně půjdete správně. No a takže jsem vlastně se takhle dostala jako na vršek, kopečka. On je samozřejmě, jak je to velikánský, to je Javorník, obrovský kopec, ale tam je taková jako vyvýšeněná nad těma chlístovskýma menhirama. Zase je tam Zítka Donánská a na něm je taková dneska už hodně zapadlá v hlíně, ale v podstatě to byl velikánský kámen, na který se dávaly dary. A já, když jsem se tam naladila na tu vrstu jejich, a oni zpívali, když tam přicházeli ve dvojstupu, to bylo hrozně hezký, a tam oni pokládali dary ve formě. Já jsem tam právě poznala hlavně ty jablka, proto vím, že to bude zřejmě podzimní rovnodennost a pak možná nějaký zase prostě přírodniny. To už jsem nedokázala tak jako rychle poznat. To byl jen takový jako záblesk toho obrazu. Ale hlavně jsem cítila, že to jsou jako dary pro bohyni Danu. Přičemž ta bohyně Danu má, je v podstatě stejná energie, jako když jsem se setkala s velkou matkou. Hm. To znamená, že to je lid, který se pojmenoval sám podle toho, že uctívá velkou matku. To mi přišlo na tom tak krásný, jakože někdo může být pyšnej na to, že má spojení s velkou matkou a s bohyní. To je jiný způsob myšlení. No, tak to jsou jako chlístovské menhiry v téhle oblasti. A teď jsem teda ale hodně odbočila od té bitvy, od té závěrečné bitvy, kdy vlastně dochází k tomu, že já jsem se tehdy rozhodla neodejít, protože můj tatínek tehdy se rozhodl taky neodejít spolu s dalšími, já nevím, pár desítek bojovníky a že teda ještě zkusí naposledy takový zoufalý pokus ubránit to svoje. Prostě jim to nedají zadarmo. Takže se rozhodli do bitvy a já jsem tam tehdy byla malá holčička, tak 11, 12 let, já jsem zůstala sama na tom hradišti. Všichni si klepali na čelo, proč neodcházím, jo. A já sarytě počkám na tatínka, takže můžu si za to sama. Jsem prostě neodešla. Které hradiště šlo? No, já teď vám úplně přesně neřeknu zhruba název, vím, že to bylo Maršovice, ale nejsem si úplně jistá. Mm-hmm. Maršovice taky nějak. Mm-hmm. Já ještě o tom budu pak natáčet mm-hmm. dokumenty, kde chci ukázat právě celou tu oblast, aby lidi viděli ten kontext, jo, na celý té ploše. A viděli to prostě celou tu práci s krajinou. No a tam teda došlo k té velké bitvě, kde všichni teda zemřeli do posledního. A já už jenom jsem viděla svoji vlastní vzpomínku, jak přichází na to hradiště ty barbaři v tom černém, prostě ty drsní týpci, jako že ha, tak je to tady naše. A nachází tam malou urvanou holčičku, že jo. Takže mě zajali a to už je pak úplně jiný příběh, to je příběh prostě, ale zase proč to říkám takhle veřejně, že je nás vícero, který takhle zůstali a vlastně s těmi danany jsou nějak jako zpřízněný, stejně tak jako je mezi náma spoustu potomků Plejadianů a Syrianů a právě těhle těch z té Šumavy a tak dále a bohů zvírova, co dělali ten Kounov. Proto to říkám takhle veřejně, že to můžeme v sobě najít a můžeme s tím pak už nějak jako si to zvědomit a pracovat s tím. Takže mě to moc pomohlo pochopit, proč mám některé věci jinak a prostě pochopit ten příběh mojí duše. No ale tím nám končí v podstatě dananové na našem území. A my vlastně o nich se vůbec nedozvídáme, protože barbaři rozhodně nechtěli jako psát nějaké paměti poraženého národa. A zůstává jenom ta jejich krajina uzamčená, zapečetěná v podstatě, takže se hrozně těžko načítá. I mě, já jsem to obrčela, že jsem se dostala na některým místě, kde jsem věděla, že tady já jsem tehdy žila
tohle já jsem tady furt chodila, jsem to všechno znala. A najednou je mi to energeticky nedostupný, já to nemohu načítat, co se tam dělo. No a bylo mi řečeno, jako prostě sorry holka, ale prostě se to muselo uzavřít. Nekompromisně se to muselo uzavřít. A bude to jako velká práce celou tuhle oblast energeticky otevřít. Ale moc bych si to přála, protože se nám vrátí kus Čech, který v minulosti to tak kvetlo. Tam se tak všemu dařilo. To byla tak šťastná země. A teď prostě Selčansko, prostě, no, hrozná škoda. Tak. Já věřím, že se to zase navrátí. Já právě v to i věřím. Proto, tam někdo pomůže probudit. Proto si myslím, že i je jako čas už o tom takhle veřejně mluvit. Ano. Byť už to v sobě nosím třeba i 2 roky a nemluvím o tom. Ale já si právě myslím, že se přichází ta doba, kdy oni nám můžou pomoct, když si to zasloužíme. Protože rytíři Blaníku řekli, že nám rozhodně pomáhat nechtějí. Jsou fakt na nás hrozně naštvaný. Takže budeme si to muset zasloužit. A některé věci jako spravit, aby se s náma vůbec chtěli bavit a aby nám chtěli pomáhat. Ale jak jsou ty pověsti, když dojde k nějaký rozhodující bitvě, tak to je tisíce bojovníků schovaných v našich kopcích, kteří nám můžou přijít na pomoc. Můžeme tomu věřit, nemusíme, ale mám potvrzený i z dalších stran, že ta možnost tady opravdu jako existuje. Že by přišli a že by se zase pak mohla mezi nás jako vrátit nějaká elfí větev vývoje. Že by nás tady mohlo být klidně víc těch bytostí. Já si vzpomínám, když jsem byla na Avalonu, což se vlastně Glastonbury, tak tam jsou ty rajské zahrady a ten kopec svatého Michala, čili archanděla Michala. A v těch zahradách jsme viděli živý elfy. To byly nádherné ženy, tam byly. Tam seděly normálně na trávě. Já jsem tam nekrát ještě byla jako se svým synem. A on říkal, to jsou tak krásné holky, podívej, jak mají špičatý uši. A říkám, a všiml jsi, že v celé té vesnice v Glastonbury, čili na Avalonu, jsou lidi v dobových kostýmech. A on říkal, mami, ale to snad ani nemůže být dobový kostým, tam třeba chodili čarodějnice a takhle. To nebyl žádný svátek, žádná oslava, nic. Oni tam tak normálně žijou. A jak jsi vyprávěla o těch daranech, tak se říká, teď jsem si vzpomněla na ty lidi, že vypadali jako elfy, prostě krásný, špičatý uši, nádherný ženy, vypadaly tak jako ty, dlouhé vlasy a štíhlá těla. Že tam normálně se bavili v angličtině, že jo? A říkám svýmu synovi, tady vidíš zhmotněný elfy ženy. A pak tam byl nějaký muži, to už nebylo ono, ale oni byli čistý elfí ženy. Říkám, tady jsou ve svých energiích a tady ještě žijí. Ano. Fyzicky. Ano. Tak jsme viděli i čarodějnice. Všechno jsme tam viděli. Ve fyzickém těle. To už pak přitahuje, že jo? Jedno přitahuje druhý. Jo, ale to doporučuji každému se podívat na Avalon, čili jižní Anglii, myslím, to je Glastonbury. A to je neuvěřitelný zážitek. Takže ještě tady jsou někteří lidi taky, na nich to je vidět, že mají prostě špičatý uši a prostě to typické elfí tělo, že někteří se tady zachovali. Jo, já si myslím, že jo. A ty jsi jedna z nich vyšetla, tak jako lehce, když jsi prošla dalšíma normálníma hmotnýma inkarnacema. Jsou místa, později, kde se mi to násobí víc. Třeba já, když přijedu do Českého ráje, tak tam zase Český ráj je jako v Čechách úplný specifikum. Tam se dochovaly do dneška obrovské vysoké vibrace v celé oblasti. Dá se říct na 30 kilometrech čtvereční. Tam to člověk prostě... Já jen přejedu prostě zase nějaký kilometr. Opět cítím, jak se začnu jako energeticky nadouvat a hrozně jako jemnit. A opět si říkám, já jsem úplně víla. A všichni mi říkají, ty jsi úplně víl. Ale stačí přejet kilometr zpátky a už jsem to zase já. Už to se jako neudržím. Je to zajímavé, jak to pracuje, jo? Proto se ani nedivím. Takže to tady stále v podstatě. Ano, je. A právě v té Anglii se nedivím tomu, že tam prostě se stahují, že zase svíde k svýmu. Hledají svoje energie, hledají to místo. Tam je ten Silbury Hill, zase elfí Sidhe. Z elfí kopec, kde právě zase je část, kam jich jako vešla. Vůbec doporučuji keltské pověsti, mýty a legendy. Dneska je to krásně sepsané, je to i namluvený CDčko. Já jsem to pouštěla dětem a to je
taková nádhera to poslouchat, ty celý eposy a příběhy těch Dananů z toho různých prostě rajský jablka v zahradě Hesperidek a vše možný magický předměty, který prostě musela hrdina získat. A to je prostě jedno obrovské kulturní dědictví, který je jako hrozná škoda, kdyby jsme si jako nevzali zase zpátky. Se? Protože i právě, já jsem to viděla u těch dětí, jak jim hrozně chybí takový ti hrdinové, ale ty hrdinové ještě z těch starých dob, jo, bez těch robotů a já nevím čeho všeho. Prostě takový je tam v tom něco ještě jako poctivýho. Ta rodová hrdina. A je tam teda ten černý mák, ale, ale je to prostě ještě takovej hezký pohádkový svět. Takže doporučuji. A tam je to právě všechno zachovaný. Takže to zase může, jako, kdo mi nevěří, ale může si to přečíst a zjistit, jak, co se nám tady zachovalo a jak s tím teda naložit. Celá jejich mytologie je sepsaná v podstatě. Teresko, poslouchali jsme tady všichni ve studiu jedním dechem. A my samozřejmě se budeme těšit na pokračování. Jestli odložíme to těm Slovanům, nebo té slovanské větvi. Pravda. A myslím si, že tam toho víš ještě mnohem víc. No, no. Protože to je mladší doba, že jo? Je to mladší doba. A je to i složitější zase, než lidé ví. No. A to osídlení tady asi bylo větší, širší, že? Že vlastně... To bylo vlastně celé to území bylo už plný Slovanů od Velké Moravy až po až. Jo, to určitě. To určitě. Samozřejmě jsou oblasti, které se osidlovaly až ve středověku. Jo, že pořád že do těch hor se lidem nechtělo. Ale vlastně Slované přicházeli hlavně kolem Labe a Vltavy, kolem velkých řek. A prostě tam, kde oni byli zvyklí na ty stepy, tam někde na východě, na ty rovné krajiny. Takže paradoxně Slované vůbec nejsou horalé. Nějaká obsovitě krajina je moc nezajímala. Hledali si fakt jako ty plošiny. A první Slované jsou jako... Zase no, to je tak úplně jiná skupina, než jsme my dneska v něčem. Je to velmi zajímavé se dozvědět o tom, jací byli naši předkové a co jsme ztratili a co je možná i škoda, že jsme to ztratili. No, tak to necháme na příště. Dobře, protože to bude určitě vyprávění samo pro sebe. Moc se budeme těšit. Já se budu taky těšit.